jedem na Fort William, ale v tom Fort Williamu už prakticky nic moc není. Tak Ben nevizí tam na jich, ne? No jo, jenže tam musíme nestíhneme. Tam bychom nestíhli do Čeho. Ale jako můžeme se vrátit, protože potom pojedeme na ten perf, jo? A když jsme mohli jet na ten transfer, ať se jmenuje. Je to krásně bílé. Tak jsem... prosím tě o portrét. Jo, já pak budu chtěl vyfotit. A jak ješ? A já taky. Ještě si to dále odhodím všechny svršky, ať tady nemám bouly jak těhotnej v té bundě. Učo po anglicky to nevím, tak jako... Oni mají ale vlastní, no jako nevíme, ale oni mají taky strašně moc. No, to vím, ale no, to... minule jsem zkoušela vysvětlit Škótovi, co to znamená, když se na Slovensku poví, že nosí dřevo do lesa. Dobu byla, ale jakoby tam zas úplně ne každý mluví takhle. Já neznám jediného Ostravaka, který by neskracoval. Ostravaka poznám hnedka, to jako... No tak u nás v práci takhle nemluvil skoro nikdo. Ne? Ne. Já bydlím se třema... A taky fakt, že jsem tam nepracoval nikde ve skladech, ale pracoval...